Ptám se, a co ty? A co ty? Říkáš mi trouba, kdo si ty? Jsi srap, pát ponuku, málo mu zvyklí. Překoukni na sebe, jsi jen zmetek. Strašná pomsta, chcí rodit zrkleníkovi efekt. Máš defekt, není lej bobo. Přelunku ti povedám, dosekám tě jako jarní louku. Stouknu si zbytečně, hezky se zas posaď. Oceňuju snahu, ale odsaď. Co pak, ztrácíš barvu? Takhle stráť hlavu, až když si najdu víš kam tíž narvu. Neser, aby se viděl víc zvězdiček než ten nejjasnější večer. Uratím si hlavu a seknu se máš babu. Jím kecáš rvé na zhradu, sladu. Jsi mimo a mimo to si mimino. Nemotej se mezi velký kuky, maj voty, který nemino. Urazím ti hlavu a řeknu, že máš babu. Jím kecáš rvé na zhradu, sladu. Jsi mimo a mimo to si mimino. Nemotej se mezi velký kuky, štělino. Tak co ty? Jsi snad putýt, no to z ulíc. Jsi vážně ujetej, muselo ti ujít, že ses nechal uníst. Navíc, myslíš, že mě batě poslouchat? Naopak, jsem už jak papiňák, jenom zapíškat. Bej počítač a skrybik spas, mi se tu reklamu renderovat. A to je jedno z druhý. Někdo by se měl začít ptát, jak má tenhle vyrát vydělat. Krom tam dva zpět, je to jednoduchý výpočen. Kotě, jsem král těch biskotek. Holky mě na potkání pouštějí do svých kalhotek. Dabuje mě Vojta Kotek a vy dva. Vy hovla, dá si vyhulte čurák. Jo, posedal, okučák. Teď se posedal.